Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hynek Čermák. Hynek Čermák je herec, který zejména v poslední době je vidět čím dál víc, v čím dál výraznějších rolích. A je na vás taky zajímavý, že vy jste studoval DAMU, ale nedotáhl jste nějak ten titul nebo co, že jo? To už nebyl čas. To je pravda. No. Že jste nenapsal práci, takže jste nedostal. No tak v tom se, bez toho se v herectví obejdete. Celkem. Ale u vás je zajímavý, že vy jste takový mužský nebo chlapský a mužný představitel, to je docela dobrý, těch je v Česku málo, bych řekl. Díra na trhu byla. Čili já si myslím, že v tom máte šanci a perspektivu a vy to dobře splňujete. Ale ono, vy v tom máte taky dobrou praxi, jsem koukal, vy jste pracoval u ochranky nebo co, že jo? No, to, jo. Tělesný stráž, že teda. Tak, no. A jak jste se k tomu dostal? No, tak to byla asi taková spíš romantická představa v těch 20 letech, ale dělal jsem bojový sporty, tak vy jste dělal bojový sporty? No. A oni vás tam našli někde, ne? Tak v podstatě, když to tak veme, tak jako... A co jste dělal, jaký sport? No, já jsem začínal ku podivu šermem, no. Aha. A pak jsem dlouho dělal takzvaný musado, ale to bys bylo na dlouhou debatu. Musado? Taková, no, taková... no, kdyby se to měl říct krátce. Krátce? No, když se to překládalo jako racionální sebeobrana, útok příslušníků zborek, zborů ozbrojených a takovýhle věcí. Ale je to krátce kombinace juda, karate a takovýhle věcí, takový vojenský způsob boje je to. No, takový stručně základní obranný úkon. Základní obranný úkon. No, někdo mě napadá, tak takový podle musada. Podle musada, no tak využít jeho energie. Tak, asi. Jeho energie. Ano, ano, tak, přesně. Pardon, nevím přesně, jak bych to udělal. No, tak když si vezmete, že třeba ty vojáci nosí baťohy, že jo, a všelijaký jsou ozbrojení. Ne, napadne na ulic, na Václaváku. Na ulic, no, tak když má třeba 200 kilo, tak je to velká nevýhoda pro něj, protože on na vás naběhne a vy místo, abyste šel proti němu, tak ho chytnete a půjdete s ním. Čímž pádem... No já vím, ale půjdu s ním, kam on poletí, půjdete, že jo? S ním, kam on poletí, no. To už se mi párkrát tak... stalo, no. No, ono to není tak jednoduchý, no, ale vlastně není, je to takový, jako, že se vychytávají takový ty věci, které by člověk nečekal, jako, že třeba tam jsou takový hnusný techniky, že třeba při rvačce úplně není běžný, že vás někdo píchne do voka, že jo. A v musadu je to třeba jeden z, jako, z úderů, který vás... Tak to jo, vám takhle můžu poradit do budoucna, že to by se to mohlo pěkný, hodit. Takže ráno, když půjde jenom po ulici, tak potkal někoho z musada to prostě tak, a... No ne, ale rozumíte, oni vždycky tyhle teorie bojový využít jeho energie. No, já jsem narazil poměrně často na někoho většího a silnějšího, než jsem byl já. A využívali jsme hodně jeho energie, ale v můj neprospěch teda. Ano. No, já jsem kolem něj i lítal někdy a tak. No to jako... nesmíte se dostat už do té situace, kdy na sebe saháte s tím jako člověkem. Jako no, jak tomu mám zabránit, že zdrhnout teda? Ne, zdrhnout, no tak když už jste v nějakém kontaktu, tak je potřeba to s ním spíš ukecat, tak, to, jo, tak jako jsem to dělal vždycky já. Pomluvit se jí domů. No, to nejde. Ale jde, no tak nejde, já jsem dělal... To, no když tam nikdo není, tak ne, ale když tam holka, tak se nemůže to omlouvat, jo. I, ne, omlouvat. Jdi rovno za dveře, promiň, nech mě bej. No, jako zní to složitě, ale zase tak složitý to není. No, ale vy jste teda, oni si vás tam vybrali a vy jste to fakt dělal jako profesi nějakou dobu? Dělal jsem to, no, živil jsem se tím, když jsem studoval DAMU. No, dělal jsem osobního strážce lidem. Ale komu třeba, nebo jak? No, tak je, no, jako doprovázel jste někoho? No, tak různě, to byly 90. leta. Jo, to byly no, 90. No. Podnikatelé, zpěváci různý a takový. Podnikatel měl obří telefon, že no, jo? Přesně, my jsme ani nevěděli, jestli je to mafián, nebo podnikatel, nebo politik. To a vy jste nějak... jenom u toho byl, kdyby já něco. Já jsem tam byl jenom proto, abych dostal ty peníze a kdyby se mu něco stalo, tak vlastně no. Tak... Ale tak tam bylo dobrý, že se většinou nic nestalo, ne? No, být osobní strážce je většinou velká nuda, no, furt jako čekáte a... A pak řeknete, já to nestihnu. No. Ono napálil ze zadu, hajzo. Ono napálil. I to se může stát, no. Ne, tak mě to vždycky zaujalo, nebo zajímalo tahle ta práce, protože... Jo. Ona není tak romantická, jak vypadá, je to fakt spíš jako očekání, no. A jako dneska už je to trošku jiný obor, já už se v tom dlouho nepohybuju, tak vůbec nevím. Akorát jako tak tuším, že ten bodyguard dneska je vlastně špička ledovce, jo. Má tu pecku v uchu no, a za ním je... i dvě pecky. I dvě a za ním je milion lidí, my jsme to takhle úplně tenkrát nedělali. Byla lidovka ještě trošku, tak že jo. Taková lidovka, no. Hvízdačky a zavři ty dveře. Přesně tak. Vy jste prošel hodně divadel. Jo, to jo. To vím, ale teď jste v Dejvickým. Teď jsem v Dejvickým. Což je šťastná
Štace. Mm, no, to byl jako šťastný krok, no. No a vlastně ve chvíli, kdy jsem si říkal, já s tím divadlem seknu a jo. Budu znovu dělat toho bodyguarda. Opravdu jsi no, měl když, takový uvažování? No, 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 měl. No. A proč? No, štvalo mě to. Štvalo vás to? Strašně. Někdo tomu říká syndrom vyhoření, ale já jsem toho prostě měl plný zuby. Jo. Jako, no. Tak jako opravdu jsem hrál 10 let, jako 25 představení měsíčně a už jsem, opravdu jsem šel do divadla a dělal jsem jim žitky před očima, no. Ne, to chápu. To asi chápu. To je strašný zápas. Zájezdy prostě jako furt někde, v nějakým mikrobuse se drncel někde po D1, už jsem si říkal, že ne. A chtěl jsem, si říkal jsem si, půjdu dělat znova toho osobního strážce, i když už jsem měl problém v podstatě víc chody, tak jsem si říkal, že to jako zkusím. Jo, a že by se dělal kvůli statičtějšího No a byl jsem si i za střílet takový, si udělat takový obnovení a tam všichni byli jak namakaný a bylo jim 24, že jsem si pak říkal, protože pak jsem seděl na baru a zavolal mi Mirek Krobot, jestli bych nešel do Davidského divadla. Tak jsem si říkal, že vlastně zaplať pámu, že mi zavolal, že bych toho bodyguardování asi jako už moc nezvládl. No. A vy prý jste fanda ohromně na takový trampování, bych to nazval, nebo jak to nazvat? Jo, no, klidně trampování, jo. Jsem v podstatě, jo. No. A spaní, že takhle jezdíte, jo? Taky, taky, no. No taky, to už no, je rozdíl, já jsem čet někde, že spaní teda, tak taky, nebo to znamená, jednou za dva roky jede i ona, jinak jezdíte sám, nebo... Tak jako v létě dovolená, no. Jako, tak jedeme i jako se ženou a s dětma, ale jedeme jako kamkoliv, je nám to, většinou si ani neurčíme cíl, no, ale a jinak... A máte jeepa nějakýho nebo no, co? No, no, a jedete tím nemám jako... jeep, mám Land Rover, jo, to je máte rozdíl, Land Rover. No. A jedete jako do lesu někam? Jedeme nebo... do lesu, nebo třeba teď jsme byli v Saint-Tropez, to není úplně v lese. No to není jako moc v lese. To, jestli máte rád tyhle lesy, tak no, to... No. To bychom se mohli potkat někdy. No, no. Ale je tam takový kemp, tam bych vás asi nepotkal úplně. Ne. No, ten byl takový spíš v lese právě. Aha. No. No ale tak někam do přírody už jste jel taky opravdu. Taky jsem jel opravdu do přírody, no. Kam? Třeba, no tak do Karpat, jako jo. Do Rumunska, na Ukrajině jsem byl a Slovensko. A vy spíte v tom autě nebo stanci postavíte? Většinou vedle auta, vedle a když auta. Je zima, nebo když se bojíme medvědů, tak zalezem do auta. Třeba v Rumunsku jsou medvědi a někdy slyšel jsem, třeba jsem viděl medvědí hovno, tak se mi radši chtělo spát v autě. Pane Čermáku, medvěda jsem ještě neviděl. Počkejte, ale... a jste si jistý, že to hovno bylo medvědí? Já mám takovou partu, to je zvláštní otázka, je nás pět, jo. No. Každý jsme z různého oboru, známe se ze základky. Já jsem teda herec, máme tam lékaře, faráře a podnikatel a tak. A stáli jsme nad tím hovnem všech pět a... Debatovali jsme, jestli je to teda medvědí hovno. A výsledek hlasování byl, je to medvěd. Výsledek hlasování byl, je to medvěd, no. Stručně, kdybyste ho charakterizoval, ne? To hovno nebo... Toho medvěda. Ne, to hovno, ale nehnípejte se v tom moc, no, jako to tady v tom vkusně pořadu, chcete, abych vkusně, to... no. No, aby si diváci mohli ověřit, jestli to, jo, jestli no, ten no, váš výbor... Medvědí to hovno vypadá asi jako lidský hovno, jestli víte, jak to vypadá. To... Pane Čermáku, tohle podezření má! Tohle podezření já mám od začátku. Já jsem si to myslel. My jsme taky podezřívali nejdřív toho kněze. Jo. Ale pak jsme se dohodli. Vy jste ho viděli jak hodně obě dva. No, on je takový milovník života. A, jo. A vlastně si furt dělá, co chce, tak jsme jo, si říkali, jo. To klidně mohl být. To typický kněz. Typický no. Kněz. Požitkář. Tak, ano. Čili vy jste, že podezírali jeho. No. A jak jste, a pak jste jsme, usoudili, že to no, ne... No, pak se k tomu vyjádřil ten lékař. No. Jo. Takže jsme vyloučili kněze. Jo. No a pak už jsme se tím taky úplně nechtěli zabývat, wow. Jako. Že jste přece... taky, to je na hovno, je to no, odměrná. Přesně tak. No, fotku jste si udělali nebo něco? Ne, že byste mě ji pak poslal po pořadu, když ne, tak já bych se podělal. Neudělali, bohužel. Ne, nemám. Ale čili vy jste udělali tuhle analýzu a vy jste si teda řekl, že tam jsou medvědi, já nebo... Já jsem si řekl, že tam jako je ta možnost, no, že ten medvěd tam bude. Buď farář nebo medvěd buď tady farář řádě. Nebo medvěd. Takže jako pamatuju si, že tu noc jako jsem spal v autě poprvé. Jo, jako no, že pro protože my jsme všichni uvažovali nad tím, že to sedíte u ohně, tam je úplně jiná tma než tady. Jako. No to je. To tam je, je opravdu tma tmoucí no, a jiný zvuk toho lesa, že tam jsou i jiný zvířata. No, a to pak stačí, že praskne větvička a vy už si říkáte, jak já se s tím... A uděláváte malé lidské hovno vedle toho no, medvědího. No, no, přesně tak. A když začnete přemýšlet, jak se s tím medvědem asi jako budete prát a kam ho praštit, no, využijete jako... jeho energie, to vám poradím.
Přesně k tomu dobře. No, k tomu právě jsem došel, že by to nebylo dobrý, tak jsem vlez do toho. Tam je blbý, že on má ty drápy a když si to do vás zastrčí, tak je hrozný mu to pak vyndávat. A on asi by se vůbec ani nedal ukecat nic. Ako v Rumunsku. No to... To, to vidíte, to mě Česku! Vlastně ani nenapadlo. No, ale to já bych měl trošku takhle strach v noci v lese v Rumunsku, hele, i kdybych to medvědí neviděl, tak bych no, se tam... No, já mám ale vždycky strach. Taky jo, no, to jasně, mě těší, no. Ale jako to nemusí, to nesmí to být jako ten strach, že jako... Se úplně rozpajtlujete, ale musíte být trošku jako... jako no dobře, tak... Vnímat, no. Vnímat, no. No jako být celou noc ve střehu. No to úplně ne. Jo. Bože, jako já jsem pak vymyslel jako takovou, bych mohl napsat klidně knížku, jak se bránit proti medvědovi a fakt jako nejlepší je usnout a zapomenout na ně. Zapomenout na ně. A když se ráno probudíte v medvědím náručí... No, tak je to blbý. My jsme měli i, nám radil nějaký tam bača, že to je hrozně jednoduchý, že kdyby ten medvěd přišel, že stačí dělat, že jste mrtvej a on si vás jenom odnese jako do brlou, tam vás zahrabe a pak se teprve vrátí. A musíte celou dobu dělat, že jste, jako, že jste mrtvej, vydržet to uskladnění. Vydržet to uskladnění, přesně tak. A pak se z té špajsky vrátit tak, rychle domů. No, když jde pro manželku, tak vy můžete vyběhnout. Tak. Taková škola drsňáků, jako. To je uklidňující. Tak si mě sem polož a ještě říkat, že tam nedělej nic, za chvíli půjde. On půjde pro maminku a my se osvobodíme. Já jako herec jsem měl vlastně největší šanci z té party tohleto jako dokázat. Zvládnout, no, dobře. Přesně tak. No a co děláte, když jste takhle v Karpatech s žípem, tak... Co děláme? No ne, jako ty bezpečnostní opatření, jak si to tam... Ne, to není zase tak nebezpečný, ne, jak to vypadá, to je stejný, jak no, s tím bodyguardováním. Jo, a vy nic tam žijete tak jako přírodně, no, na kotlíku si jako, vaříte. No, tak jo. Jako někam jedeme si, já nevím, si vymyslíte, že se podíváte na jezero u Drákuly, tak prostě a trvá chvilku, než se tam vyhrabete tím autem. No to je jasný. No a přitom si povídáme o ženských a o blbostech a... Počkejte, já myslím, že jezdíte s paní. No teďko mluvím, i s paní si povídám o ženských, ale teďko to mluvím si vůbec představit. Jak ne. Si s paní povídáte o ženských? No normálně si povídáme normálně. Tak, co ženský a tak. Prosím. Vy si nepovídáte o ženských doma? My s paní? No. Já si vůbec nemůžu vzpomenout, když jsme si povídali o ženských. Jako, jak se, má pěkný nohy, co tomu říkáš? Nebo, no. Tohle to? No, to ne. Málo se. Málo. Jako, že bychom kvůli tomu jeli do Karpat, si vůbec no, nevím představit. Teďko teda jsem koukal, teď jste hrál hodně a je velký role, že jo? No a máte teda nějaký svůj takovej trošku, jako co byste si chtěl zahrát? Chtěl zahrát? No, nebo co je vaše gusto? Že byste si to jako užil? Jako mě to baví v těch Davidsích, protože to chápu. Tam se tak jako, tam stačí, když dva herci jako mlčej a ono už se něco děje, ano, to je hrozně ano. Zvláštní. Jako. Ano, ano. To je super. Takže jako tam jsem si jako, si dost jako užívám těch jakoby hereckých snů. A když se ptáte konkrétně, jako, no, jestli mám nějaký sen, film, televize, no mně třeba se hrozně líbí ten Cyrano, toho bych si někdy jako dal. Vy jste chtěl Cyrana? Cyrana bych si zahrál. Jo. Já jsem si jednou v životě zahrál Richarda III. V Kladenském divadle a to jsou takové věci, kdy si herec jako ověří nějaký jako principy a tak. Jo. A jako, když na vás někdo naleží takovouhle práci, je to fajn a toho Cyrana mám samozřejmě rád. Tak to je takový sen. A jinak já celkem jako se nechávám unášet tím, co mi kdo nabídne. A hrozně mě potěší, když mi někdo nabídne vždycky jako opačnou roli, než jako, jako já vypadám. Jako, to znamená... Třeba v Davidsích hrajou dva homosexuály, což je super. Jako, jo. No to je ta avantgarda právě. No, ono to není tak avantgardní. Já jsem se pak od homosexuálů dozvěděl, že jako jsem typicky homosexuální typ. Jako. Že no, dneska už možná, dneska jo? Už, jo? No, říkají homosexuálové, že mize jakože mužský, jakože chlapi, ano, že no. Každý je prostě nějaký metrosexuál nebo já no, to je něco. Pravda, no. My ne, my dva, my ale určitě, jinak jo, no. Hynek Čermák!